Vítám vás v dnešním videu, kde jste viděli renovaci tohoto přístroje, který dříve sloužil k měření tuku v mléce. V 80. letech 19. století se zemědělská experimentální stanice ve Wisconsinu začala zaměřovat na výzkum měření máslového tuku. Zemědělský chemik Frederick Short svým vytrvalým testováním vymyslel teorii nenákladného a jednoduchého postupu měření mléčného tuku. Tuto metodu vylepšil vývojář a profesor univerzity ve Wisconsinu Stephen Babcock, který ji ale odmítl patentovat. Díky tomu Babcockův test mohli využívat nejen malé mlékárny, ale i farmáři. Babcockův test se stal velmi populární, zejména kvůli jeho jednoduchosti, přesnosti a efektivnosti. A jak funguje Babcockův test? Test je založen na pozorování vložením kyseliny sírové do mléka, která rozpustí bílkoviny a další složky kromě tuku. Odstředěním a zahříváním mléka se tuk oddělí a vyplave nahoru ve vrstvě bez bublin. Odečte se obsah tuku na kalibrovaném krku stupnice baňky. Tak zjistíme obsah tuku v mléce. Díky této metodě se Wisconsin v roce 1915 stal předním mlékárenským státem zemi, kde se produkovalo více másla a síru než v jiných státech. A to je z dnešního videa vše. Děkujeme za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste vidět další zajímavý obsah, dejte nám svůj odběr, like, sdílejte s přáteli a napište komentář. Těším se na vás opět příště.